Tak, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych po nějaké době opět uvítal v těchto prostorách pana profesora Petra Staňka. Kterého jsem pozval do Prahy, aby tady pokřtil svoji knihu a také nám něco řekl. Současně si dovoluji uvítat Zuzanu Kozubíkovou. Která nám něco poví také o své knižce, kterou připravila, týká se energetiky. Energetika je pro nás důležitá a pohled zvenčí je taktéž velmi důležitý. Takže já dávám slovo Peterovi, je to teď Peter v tvých rukách, já jenom se svým týmem jsem pomohl k tomu, že jste tady a Peter, ty si to tady řiď. Děkuji velice pěkně za vaši hojnou účast, že jste byli ochotni věnovat čas tomu, abychom si promluvili o věcech současných a příštích. Děkuji profesoru Maříkovi za jeho ústřetovost, protože vytvořil prostor pro to, abychom se tady sešli. Takže ještě jednou, děkuji velice pěkně za to, že jste přišli, vážili jste cestu sem. Chcete slyšet něco o současnosti a budoucnosti, to uslyšíte z dvou rozměrů. Má neteř pracuje z oblasti energetiky a zabývá se Francií, takže ty zkušenosti z energetiky francouzské jsou nesmírně zajímavé a protože zaujaly i jiné lidi, tak se publikovala knížka, která je a kterou má sebou bohužel pouze několik exemplářů. No a pak bych si dovolil já několik chaotických věd o nelogičnosti dnešního světa a co vás čeká a nemine, bude jak nebylo. Z tohoto hlediska, to je asi tak program, pak bychom pokřtili knížky mou i mé neteře, no a pak by začala diskuze, volnej prostor, jak se říká, ring volnej. Doba je velice zvláštní. Doba je přímo těhotná různými protikladnými informacemi. Já vím, že většina z vás nemá čas, aby se orientovala v tom, jakým způsobem ty informace ukazují příští svět. Ale právě proto si vám dovolíme načrtnout několik takových pohledů. Zuzankyny pohledy jsou o krevním oběhu současného světa, energii. Mé pohledy budou globální o tom, co vás čeká v dystopické společnosti, co si představuje WEF, Světové ekonomické fórum, co si představuje WHO, WTO, OSN, co znamená institucionalizace nové vlády, ale taky takové radosti drobné jako financializace přírodního prostředí, jak budete mít předepsáno množství CO2, které můžete produkovat vrchem i spodem, podotýkám i taky spodem. A z tohoto hlediska to bude nesmírně zajímavé právě proto, že většina z vás si pravděpodobně neuvědomuje, že je to salámová metoda. Začnu CBDC, skončím digitální identitou, s tím, že o vás všechno vím, použiji umělou inteligenci, abych modeloval vaše příští jednání a na základě toho, abych svět ovládal ne dirigismem, ale vytvořením podmínek. A jední z klíčových oblastí, které se zabývají těmito podmínkami, je bohužel energie. Vy jste na tom hůř, u nás ty ceny energii trošičku dotovaly, takže ten energetický šok nebyl tak veliký, ale na druhé straně máte tady jinou možnost vidět, jak přistupují francouzské energetické firmy. K občanům, samosprávám i ke státu. A právě proto jsme si dovolili spojit křest těch dvou knížek dohromady, takže v první fázi uvidíte energetiku a v druhé fázi to, co vás nemine. Takže dávám slovo své neteři a prosím, aby promluvila o energetice. Dobrý deň, dámy a páni, rada by som vás tu všetkých privítala a poďakovala vám za váš čas, že ste prišli. Chcela by som osobitne poďakovať pánovi Muránskému za sponzorstvo, pánovi Holienčíkovi a Maříkovi za odborné rady a vedenie a profesorovi Staňkovi za veľmi podnetné otázky. Na začiatok by som vám chcela povedať, ako ma vlastne napadlo napísať túto knižku. Ako študentka som prekladala materiály francúzskych energetických spoločností a veľmi ma zaujal prístup spoločnosti NG a EDF k regiónom a k rozvoju obnoviteľných energií. V čom spočíval tento prístup? Tento prístup spočíval v tom, že energetické spoločnosti videli v regiónoch a samosprávach partnerov.
podstate EDF a ENI sa snažia vytvoriť pre každý región energetický mix na mieru. Využívajú prírodzené danosti regiónov a rešpektujú ich podmienky. Napríklad solárne elektrárne ostávajú na juhu Francúzska a pritom sa snažia nájsť čo najhodnejšie miesto na ich prevádzku. Napríklad takto revitalizovali vojenskú základňu a postavili tam aj solárnu elektrárňu. Pri realizácii projektov využívajú v maximálnej miere lokálne firmy, či prispievajú zamestnanosti a rozvíjajú región. Mojím zámerom v knižke nebolo propagovať obnoviteľné energie ako výlučný zdroj energie alebo ako riešenie súčasnej energetickej krízy, ale chcela by som propagovať obnoviteľné energie ako nástroj rozvoja regiónov. Prvá časť knižky charakterizuje energetickú politiku Francúzska. Dozviete sa tu niečo o najväčších výrobcoch elektrickej energie vo Francúzsku. Okrem toho spomínam aj nedávne zmeny v oblasti jadrovej energetiky. Sú tu obsiahnuté kazuistiky z oblasti veternej, vodnej a solárnej energie, ďalej smart cities a zavádzanie vodíka. Tieto projekty nie sú iba energetické projekty, ale súčasne sú aj nástrojom rozvoja územia. Samosprávy pri realizácii týchto projektov hrali veľkú úlohu komunikácie s verejnosťou. Okrem projektov výroby energie sa EDF snaží aj komunikovať s verejnosťou a so zákazníkmi, aby ovplyvnila ich spotrebiteľské návyky. Napríklad je to aj prípad ekologickej štvrti Nanterre, kde využívajú odpadové teplo. Druhá časť popisuje situáciu samospráv. Francúzsko sa nachádza v najťažšej situácii od 70. rokov, kedy boli ropné šoky. Minulý rok vláda prislúbila pomoc samosprávam. Vlastne napoužila na to prostriedky z nadmerných ziskov energetických spoločností. A môžem vám povedať niekoľko týchto opatrení. Napríklad obce, ktoré majú menej ako 10 zamestnancov a príjmy pod 2 milióny eur, majú nárok na regulované tarify. Ďalej vláda znížila daň z konečnej spotreby elektriny na minimum a je to z 22,5 eura na megawatt hodinu až na 50 centov na megawatt hodinu, vďaka čomu samosprávy ušetrili 400 miliónov eur. Ďalším opatrením bolo výnimočné zvýšenie ARNH. Je to vlastne právo, ktoré oprávňuje dodávateľ nakupovať elektrínu z jadrových elektrární za nižšiu cenu, ktorú stanoví francúzska regulačná komisia. Miestne orgány tiež využívajú výnimočnú zľavu na palivo, ktorá sa do 30. októbra 2022 zvýšila na 30 centov za liter. Vláda nadalej posiluje aj investičnú činnosť, grant na energetickú obnovu, ktorý zahŕňa grant na podporu miestnych investícií, mobilizoval pre samosprávy okolo 900 miliónov eur. Samosprávy na jednej strane túto činnosť vlády chvália a na druhej strane hovoria, že by mala byť adresnejšia. Okrem iného existujú aj národné programy, ktoré majú za cieľ znižiť vysoké faktúry napríklad stredných škôl. Národný program CUBE bol vyhlásený v roku 2018 a má za cieľ zvýšiť povedomie o úsporách v stredoškolskom vzdelávaní a ďalej sa zameriava aj na energetické aspekty školských budov. Tento program má formu národnej súťaže o úsporu energie a víťazná škola dokázala vďaka tejto pomoci EDF ušetriť až 48% spotreby. Tretia časť sa venuje oblasti OZE na Slovensku, vysvetľuje podporu OZE. V tejto časti som sa zmienila o netradičných riešeniach francúzskych startupov, ktoré by sa dali použiť aj na Slovensku. Prvým z nich je startup Uneol, ktorý kombinuje veternú turbínu a solárne panely. Je to jednoduchý integratívny systém, ktorý sa vlastne skladá z častí, ktoré boli vyrobené z recyklovaných kovových materiálov. Vlastne rad solárnych panelov sa nachádza nad
malými veternými turbínami. Tento systém sa dá použiť napríklad v priemyselných parkoch a na strechách, ktoré majú plochu väčšiu ako 150 metrov štvorcových. Samozrejme, na začiatok je potrebné urobiť štúdiu. Ďalším zaujímavým startupom, o ktorom som písala, je EL Energy. Vlastne vyrába elektrickú energiu z prúd, a využíva prúd vody. Existujú rôzne modely, okrem morských, aj oceánske, ale aj riečne. Čo sa týka tých riečných modelov, už sú aj komerčné riešenia, ktoré by sa dali využiť aj na Slovensku na priehradách. Na záver by som chcela povedať, že cieľom publikácie bolo poukázať na prístup energetických spoločností vo Francúzsku, poučiť sa z ich úspechov aj nezdarov a chcela by som povedať, že každý štát a región sú jedinečné. Na druhej strane je nutné pripomenúť, že nie všetky štáty EÚ majú rovnaký potenciál na výrobu elektrické energie z OZE, preto výroba energie z OZE v plnom rozsahu nemôže nahradiť energiu z jadra alebo z fosilných palív a zostane tak doplnkovým zdrojom. Jedna otázka. Videli ste, jak sa dá rozumne fungovať? Netím nikoho nenapadám, ani v téhleté zeměpisné šířce, ani v jiné zeměpisné šířce. Připomínám, že existuje Benátský dohovor, který umožňuje jednotlivým vládám členských zemí EU zvolit vlastní energetickou strategii v oblasti cen bez jakékoliv limitu Bruselu s tím, že můžou určit ceny podle toho, jaká je reálná ekonomická situace dané krajiny. Jestliže to nevyužívají, není to problém Benátské směrnice. Podívejme se ale na jinou stránku. V současnosti jste viděli, že zasadalo valné zhromaždění OSN, které kromě jiného se rozhodlo, že potvrzuje bez hlasování pandemickou smlouvu. Pandemická smlouva je náplní činnosti WHO a měla by být schválena v květnu příštího roku tak, aby byla okamžitě závazná pro všechny členské země WHO. Co znamená? Nejenom tu možnost, že můžu vyhlásit lockdown, povinnou vakcinaci, omezení pohybu a všechno ostatní, ale co je klíčové a co vás nesmírně potěší, každá země bude povinna platit do fondu WHO 4% z HDP země v daném fiskálním roce. Připomínám, že výdavky na obranu u vás představují 2%. Kromě jiného WHO schvaluje nová zdravotnická pravidla. Nová zdravotnická pravidla znamenají, že všechno, cokoliv, co se dotýká lidského zdraví, bude předmětem usměrňování WHO, jestliže WHO dospěje k závěru, že je to krizový fenomén. Čili když si uvolníte prdy po nějakém jídle, tak to může být považováno za ohrožení zdraví v rámci světa. Tohle to ale znamená, že v takové situaci probírá WHO všechny národní kompetence a bude diktovat jednotlivým vládám, co se děje. Ty 4% jsou tam proto, abych zacitoval, jsme mohli financovat policejní oddíly, které budou vynucovat plnění směrnic WHO určených jednotlivým členským zemím. Proti hlasovalo pouze 11 zemí na čele s Ruskou federací, ovšem vedení se rozhodlo, že to nebude potřeba. Připomínám, schválení téhleté finální verze smlouvy je v květnu 2024 s okamžitým nástupem platnosti, jestliže to schválí většina přítomných zemí na hlasování. Ale pak tedy máte další zajímavou věc. V prosinci 2022 OSN schválilo takzvaný princip strategie pro budoucnost. Strategie pro budoucnost znamená, jestliže vedení OSN odsouhlasí nějakou krizovou situaci, výbuch Yellowstone nebo cokoliv jiného, co bude považováno za globální planetární hrozbu, přebírají všechny národní kompetence orgány OSN. S plnou parádou, nikdo ze 174 přítomných zemí nehlasoval proti, ani se nezdržel hlasování. Pak máte tady další paradoxní věc. V prosinci 2022 byla schválena takzvaná koncepce financializace přírodního prostředí. To znamená to, co bylo doteď veřejným statkem, jako jsou lesy, voda, půda, vzduch, všechno se stane předmětem obchodování. V roce 2024 má být uskutečněno ocenění všech těchto přírodních prvků s tím, že v roce 2025 začne obchodování na burzách. Čili problémem nebude to, jaká je výrobní cena těžby například vody nebo úpravy půdy, ale to, za kolik budou obchodovány na kapitálových trzích.
Udělali se propočty ceny vody v Evropské unii. Podle těchto propočtů by cena vody stoupla 20krát. Ale nemusíte se obávat, financializace přírodního prostředí je přece pro váš prospěch, abyste neplýtvali přírodním prostředím, abyste dosahovali plnění emisních norem a limitů. Na to ale nadvězuje další skutečnost. Jednotlivé centrální banky mají zavést CBDC, čili digitální měnu. Digitální měna je v první fázi souběžně s materiální měnou a pak to bude pouze digitální měna. Ale digitální měna je spojena s vytvořením digitální identity, která se bude skenovat nejenom vaše zřítelnice, ale vaše chůze. Zřítelnice můžu změnit, chůzi ne, chůze je jedinečná. Všechno bude založeno na tom, že vaše digitální identita vám bude přičleněna s tím, že jednotlivé banky poskytnou informace o všech vašich aktivech a pasivech. Aby to bylo kompletní, Banka pro mezinárodní zúčtování v Basileji, BIS, má v roce 2024-2025 vytvořit takzvanou jednotnou účetní knihu. Jednotná účetní kniha založena na informacích centrálních bank vytvoří kompletní analýzu každého jedince, včetně jeho digitální identity, se všemi jeho aktivy a pasivy. Samozřejmě tohle to bude spojeno se sociálním kreditem, který bude mírně transformován oproti sociálnímu kreditu vlastnímu Číně. A kdybyste náhodou měli nějaké výhrady k politice Evropské unie, tak budete mít nižší hodnotu sociálního kreditu. Drobná pikoška. V Pekingu již existují seznamky, které seznamují lidi se stejným sociálním kreditem. A to je jenom tak, abyste měli v rámci demokratického členění společnosti. Ale to není všechno. K tomu přistupují další základní a velmi významné skutečnosti. Když vemete, že digitální identita má být základem příštího světa, pak to znamená jedno jediné. Každý z nás musí mít přičleněnou absolutně jedinečnou individuální digitální identitu, se kterou bude spojen COVID pas, vaše cestovací průkazy, váš občanský průkaz, všechno, co se týká vašeho života, včetně aktiv a všeho ostatního. A teď drobné otázky technického charakteru. Co vám říká C40? C40 je 1000 měst na planetě, které se dobrovolně přihlásily do strategie, ve které do roku 2030 v žádném z těchto měst nebude používáno maso ani masové výrobky, zabudněte na vepřoknedlo zelo, nesmíte používat žádné mléčné výrobky, můžete si jednou za rok koupit 3 kusy oblečení a když chcete letět letadlem, můžete jet pouze do vzdálenosti 1500 kilometrů. Jestliže se ptáte, která země se do toho přihlásila, 72 zemí, a které město se přihlásilo z České republiky, můžu vás potěšit. Velká Praha a Nové Město na Moravě. Ze Slovenska žádné město. Další projekt, který se zabývá, co vám říká projekt NEOM? Projekt NEOM je nový projekt města budoucnosti, který si staví v Saudské Arabii, který má délku 160 km, šírku 500 metrů, výšku 200 metrů, je oddělen od vnějšího prostředí, příroda je nahrazována umělými nebo přirozenými květinami na balkonech nebo zelených stěnách, celý systém bude mít dokonce výhody, budete tam mít umělé vlnobytí, umělé lyžařské svahy a podobně, jenom to bude všechno smart cities. Co vás říká projekt Three Star Cities? Říkám, vím nic. Three Star Cities je vytvoření gigantické megapole o 30 milionech obyvatel, které zahrnuje velkou část Holandska, Belgická, Dánska, z Německa je to Schleswig-Holstein, představuje 30 milionů obyvatel, které budou rozděleny na okruhy o 15-minutových městech. Každé 15-minutové město bude mít vlastní limity pohybu obyvatelstva, bude řízeno smart technologiemi, umělou inteligencí, ale umělá inteligence bude potřebovat obrovská úložiště dat. Takže již se staví 4 gigantická úložiště dat, přičemž každé z nich má energetickou spotřebu jako město s 350 tisíci obyvateli. Ale to je všechno v duchu ekologické strategie příští společnosti. K tomu přistupují některé další zajímavé skutečnosti. Již nyní jsou publikovány materiály, které ukazují, že žádné globální oteplování ve vazbě na člověka neexistuje. Existují cyklické změny atmosféry a teploty na planetě s tím, že v posledních 120 tisíci letech jste měli 24 období, kdy bylo teplé nebo chladné období, poslední z nich byla Mulderovo minimum 1638-1715. Předpokládá se, že tohleto cyklování souvisí s změnou oběžné dráhy zeměkoule, uvolňování přirozeného vodíku, vytvářením vrstev atmosféry s vysokoenergetickými částicemi a je propojeno s aktivní činností slunce. Víte, že teď dosahuje slunce maximální intenzity, které dojde k poklesu sluneční aktivity.
Tohle to ale bude mít zásadní dopad, protože jestliže se potvrdí to, co měli američtí astrofyzikové společnosti z NASA, tak se vytváří obrovské černé díry na povrchu Slunce, které v příštím roce budou směřovat k planetě Zem a protuberance budou zasahovat Van Allenovy pásy a měnit strukturu magnetického pole. Kontrolní otázka pro vás. Jak velké výkyvy magnetického pole probíhají v současnosti? Není to náhodou 30-40%? Ne 5-7%, jak je běžný magnetický pocit. Takže když máte bolesti kloubů, bederních kloubů, kolenních kloubů, není to proto, že jste nemocní, ale je to proto, že se dostáváte do velmi silného změn magnetického pole. A to nemluvím o problému driftujícího magnetického pólu a normálního magnetického pólu. Ukazuje se stále výrazněji, že jeden z klíčových problémů, který je v těchto koncepcích, které jsem vám popsal, musíte mít strach. Jestliže máte strach, nebudete uvažovat logicky. Jestliže nebudete uvažovat logicky, budete přijímat jakékoliv informace bez jakékoliv zpětné kontroly a vazby. A v tomhle ohledu bylo to ideální. Nejdřív se vytvořili strach, aby se lidé báli pandemie COVID-19. Nebudu mluvit o tom, že vývoj nad úmrtí je přemýšleně vázán na vakcinaci a všechno, co s tím souvisí. Ale s tím souvisí další skutečnost. Když jste přestali mít strach a již se nechcete vakcinovat, tak musím vymyslet nový strach. Takže všimněte si evoluční proces. Globální oteplování, terraformace planety, vřící planeta, kompletní změna přírodního prostředí na planetě. Opět, máte se bát. Pak, když se nebojíte ani téhleté změny, vymyslím další věc. Přijde umělá inteligence, která podle materiálu OECD nahradí 70% současných pracovních pozic. Máte se bát, ale nemusíte se bát, protože vlády na vás myslí a udělají krásnou věc. Jednoduše vám dají nepodmíněný příjem. Odhaduje se 1200-1500 euro. Samozřejmě je to skvělé, ráno se vzbudíte a máte naděláno. Nemáte žádné obavy. Jednou drobnou podmínku mám pro vás. Budete tolerovat svět kolem sebe. Ale tohle to jsou další zvláštnosti. A když se nemusíte bavit s těmito věcmi a budete chtít sledovat symptomy současné doby, uvidíte zajímavou věc. Zasedání G20 v Dili vystoupí pan Klaus Schwab. Zásadní totální obrat. Doteď platilo ESG, to znamená ekologické, sociální, manažerské. Najednou ESG je překonáno, protože platí inkluzivní kapitalismus. Co je inkluzivní kapitalismus? Jednoduchá odpověď. Transnacionální banky, transnacionální korporace a národní vlády fungují v triádě. Všichni musí realizovat agendu 2030. Vláda si to objedná, banka půjčí, transnacionální korporace zabezpečí, a drobná douška, kdyby náhodou vláda nevládala splácet dluhy, nastoupí záložní právo na státní majetek daného státu. Přesně to, co se stalo Argentině, kde nesplácela Pfizeru vakcíny, tak si Pfizer vzal na 3 roky Valparaiso jako přístav. Drobná náhoda, nemějte žádné obavy. Ostatně máte druhý zvláštní symptom. Teď bylo zasedání OSN a valné zasedání OSN, na kterého jsem zúčastnil i řada klimatologů a ekologů a vystoupil tam Bill Gates. Udělal zásadní 180-stupňový veletoč. Nemusíte se obávat globální změny, nemusíte se obávat globálního oteplování, nemusíte se obávat, většina zemí to krásně přežije, protože 17 cílů udržitelného rozvoje agendy 2030, 14 splníme vakcinací. Kdybyste náhodou nechtěli tu včeličku do ramene, tak jsme vymysleli vakcinaci sprejem. Ale kdybyste byli tvrdohlaví a nechtěli ani vakcinaci sprejem, tak jsme vyvinuli způsob vakcinace z letadel. Jo, a co vám říká Applegale? Nic? Applegale je genetický vynález Billa Gatesa a jeho firem, který znamená, že jablko potřu speciálním roztokem. To jablko bude dlouho zdravé, bude červené, nebude hnít, bude skvělé. Jenom drobná douška. V tom Applegalu je taky mRNA. Čili systém je postaven na tom, abyste vytvořili soustavu, ze které nemůžete utéct. Já, když jsem se zabýval řízením příští společnosti, tak jsem vždy vycházel z toho smart technologie, smart grid, řízení energetických situací pomocí inteligentních měřicích strojů a tak dále. Hloupost. Tenhle ten systém vždy obsahuje lidský činitel, který může selhat. No, znáte to, známostní ekonomika. Já znám vás, vy znáte toho, ten zná toho a vyřídíme všechno. Za bývalého režimu to bylo známo,
neměli jsme nic a všichni měli všechno. To byla taková zvláštní douška. No, ale teď jsem přišel na to, jak to chtějí udělat. Já vytvořím pouze podmínky. Ty podmínky znamenají, jestliže nemáte digitální identitu, nevemou vás v nemocnici na ošetření. Jestliže nemáte digitální identitu, nemůžete jít do hypermarketu nic nakoupit. Připomínám, třetina anglických hypermarketů již funguje na principu, když nemáte digitální identitu v mobilu, nedostane se do prodejny. To znamená, vytvořím podmínky. Je na vás, jaká volba bude, co si zvolíte z těchto situací. Ale tím, že si vytvoříte a splníte jisté podmínky, zařadíte se do celku, který kejvá. Nebrání se, nebojuje proti tomu, co se chystá, a tak dále. Kdybych měl hodnotit tuhletu představu, je to představa anglosaského bloku. Je to představa, která byla tlačena maximálním způsobem. Ale svět se zajímavě změnil. 20% zemí představuje země, které jsou anglosaského bloku, včetně Evropské unie. 20% představují země, které se zbouřily. Rusko, Čína, Indie, Jižní Afrika, Irán a tak dále. 60% jsou země, které váhají. Byli pod americkým tlakem, takže vždycky odkejvali každou rezoluci v OSN, ale dneska nechtějí kejvat a přemýšlejí, co můžou dostat. A vy se dostanete do zvláštní situace, které jste možná nevěnovali pozornost. Četli jste bílou knihu čínského vedení, publikovanou minulý týden, která se považuje za zásadní dokument budoucnosti. Četli? Nečetli? Tak nebudu vás zatěžovat 145-stránkovým dokumentem, ale řeknu tři základní zásady. Zásada prvá. Všichni země jsou si rovny. Není žádný hegemon, který určuje pravidla a ostatní mají poslouchat. Pravidlo číslo dvě. Když chcete být bohatí, nesmíte vést válku. Když vezmete válku, budete chudí. Pravidlo klíčové, číslo tři. Z toho přímo zuří globalisté. Musíme zachovat specifickou identitu každé země s jejím kulturně historickým zázemím, se všemi důsledky, které vyplývají z toho, že každý národ je jedinečný. A právě proto nemůžeme mluvit o nějakém průměrném Evropanovi, který bude měřit 180 cm, vážit 76 kg, bude vegetarián, bude mít vymytej mozek, ale bude hlasovat za všechny poslance Evropského parlamentu. To tedy ne. A teď si představte, že tuhle tu ponuku srovnáte s ponukou pana Bidena, který prohlásí, no my určíme pravidla na planetě a každý bude fungovat podle těchto pravidel. Ty pravidla vidíte na Ukrajině, ty pravidla vidíte na Blízkém východě, ty pravidla vidíte v Jižní Americe. Ta Monroeova doktrina je přece skvělý dokument, i když má 200 let. A z tohoto hlediska vzniká nesmírně zajímavá situace. Kam se přikloní svět? Kdybych to měl definovat jako zásadní polohu světu, řekl bych, ten svět je na křižovatce. To je křižovatce, ale znamená ekonomicky a přírodně, ale i morálně. Co chceme být? Čím chceme být? Kolečkem v digitálním světě pana Elona Muska v jeho multiverzu? Chceme být samostatnými jedinečnými bytostmi, přičemž každý z vás, prosím, uvědomte si, nejvýznamnější poznatek Stanfordského výzkumu ve vazbě na Mayo Clinic. Na planetě neexistují dva stejní jedinci. Jste shodní z 50-60%. Všechno ostatní je absolutně jedinečné. Každý z vás je jedinečný. Každý, kde zemře při vojnovém konfliktu, mohl být géniem, mohl být Leonardem, mohl být Einsteinem, protože každý z nás je jedinečný. Ale tento princip jedinečnosti znamená, že musím respektovat všechno, co se týká vaší možnosti, života, volby, kultury, zázemí, všeho ostatního. A to znamená, že právě nedivte se tomu, že šéf americké DARPy, toho specializovaného institutu Pentagonu, vyhlásil, že hlavní bojiště budoucnosti je mozek. Ne zbraňové systémy, ne Alabuga, Burevestník, Minutemen 3 a podobně. Mozek. Jestliže ovládnu váš mozek, ovládnu všechno. No a jestliže ovládnu váš mozek, tak se tvrdí, že už můžu snímat vaše vědomí, můžu ho nahrát do počítače, můžete být nesmrtelní, můžu změnit vaše neurální synapse, můžu dokázat, aby váš neurální systém fungoval jiným způsobem.
tedy podle Harariho a některých představitelů WEFu. Ale příroda je geniální. Geniální v tom, že nikdo neví, jak funguje skutečné vědomí. Je kvantové, je materiální, nemateriální, má nesmírné schopnosti. A když to vemu prostě a jednoduše, budou vám tvrdit, že když vám implantují už nejnověji, ani nemusím implantovat procesor do vaší hlavy, budete rychle myslící. A vy znáte, jaká je kapacita vaší paměti? Vy znáte schopnosti vašeho mozku, vašeho vědomí, vašeho myšlení? Vy znáte, co všechno vaše paměť dokáže, přesně jako ty američtí výzkumníci, kteří zjistili zajímavou věc. Jestliže vám vstříknu do vašich žil jistou substanci, tak si pamatujete 8 až 10 hodin každou vteřinu vašeho života, včetně kontextu, ve kterém ta vteřina proběhla. Takže je kapacita vaší paměti. Vy dokonce nemáte 5 smyslů, ale 21 smyslů. Nemáte je podle biologů zakrněné a eliminované. Jsou ve vás. Proč jsou pouze vypnuty? Já vám to vysvětlím velice prostě. Váš organismus každý den dostane přibližně miliardu informací z vnějšku i z vnitřku. Když spíte, řešíte nejenom toxiny, ale řešíte redukci a přesměrování těch informací, co vymažu, co uložím, krátkodobou, dlouhou paměť, semantickou paměť a tak dále. A velice dlouho se bádalo, jaký kód třídí tyhle ty informace. A největší paradox po 30-letém výzkumu zní takhle, cituji. Je to emočně logický kód, přičemž je odrazem morálních, etických a mravných principů sociální skupiny, které jste členem. Takže jestliže tahle ta společnost je založena na spotřebě, neodpovědnosti, hrabivosti, chamtivosti a všem ostatním, zajímavé. U 90% lidí funguje tento princip. 10% jsou asi mimozemšťané, protože tam funguje jiný princip. Poslední výzkum je z před roku. Mohli jste zkoušet všechny civilizační modely. Všude je to poměr 90-10. Je to náhoda? Je to zákon? Je to bezpečnostní protokol přírody a podobně? A kdybych pokračoval dál a měl více let před sebou než za sebou, tak bych se věnoval jedné nesmírně zajímavé věci. Všichni tvrdíte, že žijete v informační společnosti. Máte k tomu net, můžete si to vygooglit, můžete všechno ostatní. Chápete ty informace? Jste je schopni založit do souvislosti a architektury vazeb? Umíte si představit, co ty jednotlivé informace vytváří o tom světě kolem vás? Nebo je to pouze Niagara informací, má pozornost vydrží 3 minuty, pak nad tím mávnu rukou a řeknu, stejně tomu bych nerozuměl, tak jdu dál. Ale všechno vím. To je bohužel problém velké části mladé generace, že všechno ví. No a pak si položíte základní otázku. Jo, to je skvělý, ty mladí mají všechny informace. Mají taky ty zkušenosti, které umožňují třídit ty informace? Nemají. Právě proto je důležitý přenos poznání mezi generacemi. Ti starší tady nejsou proto, aby vám užírali váš sociální systém. Ostatně, vážení, proč ta blbá německá vláda důsledně platí důchody Němcům? Protože 50% německé produkce koupí němečtí důchodci. A Německo není závislé na měnových válkách ani na exportu v maximálním rozsahu. Takže důchodci jsou tady nějaká zbytná veličina, které můžeme doporučit eutanazii za státní útratu, aby nám tady nesmrzovali. To ne proto, že já mám taky šedivé vlasy. Je tady kopec lidí, kteří mají šedivé vlasy. Ale mají za sebou obrovské zkušenosti. A ty zkušenosti nenabídete tím, že si je vygooglíte, nebo najdete na netu, nebo něco podobného. A tím se dostáváme ke klíčové otázce, abych taky nemluvil dlouho. Ta klíčová otázka zní, co je smyslem vašeho života? Zkuste odpovědět. Jednoduchá otázka. Přičemž můžete odpovědět. Jo, chci vychovat 2 nepovedené potomky. Vyprodukují 14 tun exkrementů. Vyprodukují to a to množství CO2. Ale můžete taky odpovědět posun poznání.
Ale posun poznání vyžaduje interdisciplinaritu, proto by většina univerzit měla fungovat v systému interdisciplinarity, ne to, že já se zapíšu na jinou fakultu a to je vyloučeno, nemyslitelné a podobně. Pak byste měli chápat architekturu souvislostí, která vám umožní zařadit ty informace do kontextu, abyste pochopili, jak funguje svět kolem vás. A pak je tady třetí zajímavá rovina. Co vám říkají bezpečnostní protokoly? Ne ministerstva vnitra a podobně. Ale bezpečnostní protokoly ve vašem organismu, ve vaší přírodě, ve světě kolem vás. A teď si představte ne ty hoaxerské tvrzení o přírodě, ale skutečně podložené výzkumy o tom, že ty stromy mají vědomí, komunikují, mají podzemní internet pomocí mykozních skupin, pomáhají stromům, které mají problémy, umí počítat, a když vidíte, že strom má rozvinout listy na jaře, on to neudělá, protože stoupla teplota. Ale porovná vlhkost, teplotu a ostatní poměry za posledních 10-15 let a podle výpočetního systému si sám zvolí, kdy dosáhne takzvaného Fibonacciho principu optimální struktury koruny, listů, větví a všeho ostatního. Nechvalte se tím, že jste vrcholem evolučního řetězce. Měli bychom stát v úctě a v úžasu nad světem kolem nás, nad jeho dokonalostí. A když se ptáte na bezpečnostní protokol, uvedu jeden příklad. Z vrchních 5 metrů hladiny světového oceánu obsahuje 90% fytoplanktonu. Fytoplankton produkuje dimetylsulfát. Dimetylsulfát uniká do atmosféry. Ve výši 3 km vytváří oblaky, které odraží sluneční svit a zabezpečují optimální strukturu energie dopadající na povrch planety. My jsme ovšem vytvořili chemizaci prostředí, takže vzniká druhá vrstva oblaku ve výši 11 km, která odraží zpětně na povrch tyhle ty paprsky a přispívá k oteplení. Ale jaké oteplení? Globální nebo lokální? Dneska máte jasné studie, které ukazují, že v příštích 50 letech se velmi výrazně změní klimatické nastavení 48% severní polokoule a 30 až 31% jižní polokoule. Ale není to nic neobvyklého. Dělo se to před desítkami tisíc let. A když tady sedíme, i když jsme na půdě technické univerzity, položte si jednu otázku. Znáte historii lidí? A jak vysvětlíte Göbekli Tepe ve východním Turecku, které je postaveno větší než Stonehenge a které má věk podle radiokarbonové analýzy 10 600 let? Jak vysvětlíte artefakty v nánosech sibirských řek, které představují speciální součástky, které mají v nánosech věk 18 000 let? A co víme o historii planety? Co víme o tom všem, co se dělo kolem nás? To všechno jsou jenom hoaxy, nezmysly, vymysly lidi, kteří se chtějí zviditelnit? A co víte sami o sobě? Protože jeden z fantastických věcí bude, já vám dovolím, budete mít nepodmíněný příjem. Budete žít do 100 let. Možná v 70 půjdete do důchodu. Budete mít před sebou 30 let zdravého života. Kdybychom měli čas 2 hodiny, vyložím vám, jak funguje zlatá triada a jak můžete dosáhnout zdraví. Ale protože budete mít před sebou 30 let, největším problémem společnosti budoucnosti bude volný čas. Budete mít obrovské množství volného času. Ale co s tím časem uděláte? Budete sledovat dementní seriály, čím více kečupu a čím více rozmácených aut, tím lépe. Nebo budete sledovat jiné druhy dementních vymývání mozku? A nebo budete studovat přírodu kolem sebe? Budete studovat to, co pochopili Japonci a nazvali to lesní medicína? Tak když chodíte 2 hodiny po lese, váš imunitní systém zvýší výkonnost o 40%. Půlku umíme vysvětlit látkami, ftaláty a vším možným. Na druhou půlku neumíme vysvětlit. Pouze váš organismus přečetl informace z přírody a ty nakopli ten imunitní systém. Řeknete, to je nesmysl. Hloupost. Já sám jsem si to na sobě ověřil. Minulý rok jsem měl 3 těžké operace. Všechny byly stejné, všechny byly náročné, všechny trvaly 3 hodiny. Jenom po první operaci jsem ležel v místnosti a koukal jsem, čuměl na budovu naproti. Krvácení týden, pustili mě z nemocnice po 10 dnech, bolesti a podobně. Druhá operace. Koukal jsem na půlky stromu. Krvácení přestalo po 3 dnech a pustili mě po 5 dnech domů.
Třetí operace. Viděl jsem celý strom. Krvácení přestalo do 3 hodin a za 2 dny jsem šel domů. Umíte si představit sílu přírody? A umíte číst přírodu? Umíte číst ty informace, které vám příroda vysílá? A dokonce jednodušeji. Umíte číst signály vašeho organismu, které jasně říká, co děláte správně a co děláte nesprávně? Ale proč bych to uměl? Mám přeci CTčko, mám magnetickou rezonanci 4. generace, která umožňuje analyzovat biochemické procesy, mám všechno možné. Proč bych se tím zabýval? A najednou zjistíte, že ta matička příroda je geniální, ale nám položila poslední klíčovou otázku, čímž končím. Jsme na křižovatce. Chceme zachovat své lidství, anebo pro nás bude klíčová umělá inteligence, která za nás bude dělat všechno. A teď jsem se nesmírně pobavil, včera mi ukazovala neteř novou aplikaci umělé inteligence, která se nazývá svlékací. Jakákoliv dáma může být svlečena až do Evina Roucha, bez jejího vědomí. A je to skvělé, páni muži se už usmívají, vidím, jak se hned objevily ty zhmotněné představy toho vědomí. No ale to je pouze úvodní fáze. Samozřejmě nemáme umělou inteligenci, která má vědomí, máme algoritmy, které fungují perfektně. No a z tohoto hlediska jsme skutečně na prahu klíčové otázky. Chceme zůstat lidmi? Chceme chápat dialog? Pro mě kolega není nepřítel, je přítel, je stejná lidská bytost. Jeho argumenty mě nutí změnit přemýšlení. Dospět k novému poznání, k posunu poznání. A v tomto ohledu můžeme získat znova zpátky své lidství. Co myslíte, proč teď neplatí dialog? Buď máte můj názor, nebo máte jiný, nesprávný názor. No to je ta demokracie. Můžete mít jakýkoliv názor, pokud je můj. Ale já jsem demokrat. Z tohoto hlediska pak se dostáváme k zajímavé závěrečné poznámce. Myslíte si, že tyhle ty problémy lidské společnosti vyřeší umělá inteligence? Máte představu, že nelogičnost dnešního světa, a on je opravdu nelogičný, vyřeší umělá inteligence, datové soubory, nové algoritmy a podobně. Takže abyste nebyli v náhodou v nějakém domnění. Světová organizace FAO a OSN vám hrozí potravinovou krizí. Hrozí se tím, že nebudou potraviny pro miliony lidí. Promiňte, jak může být potravinová krize, když jste za minulý rok podle dat FAO zničili 1,3 miliardy tun potravin. Evropská unie každý rok zničí kolem 140 milionů tun potravin, nerozdáje bezdomovcům, zničí je. A když si vezmete textilní průmysl, Libie teď vydělává na tom, že na poušti uskladňuje tisíce tun neprodaného textilního zboží. Ale přece na to jste potřebovali energii, suroviny, materiál, devastaci přírodního prostředí, všechno. No a tak máte zajímavou odpověď. Je tahle ta společnost logická, když z jedné strany Prahy se denně přesouvá 300 tisíc lidí na druhou stranu, tam je 8 hodin otrávených v práci a pak se po odpoledne přesouvá zpátky. Ale je to skvělé pro HDP, protože skutečně platí hle další podvod. Čím více hlouposti, tím více větší HDP. A z toho hlediska tedy ekonomové můžou samozřejmě velice s potěšením vítat jakoukoliv zbytečnou činnost, protože navýší HDP. A z toho titulu potom si kladu znova otázku. Jsme tak omezení, abychom nebyli znova lidský? Musíme, když sedíme vedle sebe, koukat ne na sebe, ale do mobilu a vyťukávat si zprávy a SMSky a maily přes mobil? A nebo se vrátíme k tomu, co bylo základem společnosti vždy. Vis-a-vis. A vy si neumíte představit, co všechno eviduje váš organismus, když se díváte z očí do očí. Jsou to miliony informací, které si vy ani neuvědomujete, ale váš organismus to využívá. A skutečně závěrečná poznámka. Když spíte, měl byste spát 8 hodin. Proč? Protože prvních 6 hodin je fáze REM. Třídíte informace. Ale pak nastupuje fáze NREM, 2 hodiny. A teď si představte, že váš mozek je schopen předvídat vaši budoucnost na dny, týdny,
měsíce a roky. Ale musíte vědět a využít ty informace. A tehdy pochopíte, proč mě fascinovala jedna věc. Já sám vytvářím informační model lidského organismu jako nejdokonalejšího informačního systému v univerzu. Proč? Protože informace není číslo, ani není slovo, ale je to složitý multidimenzionální fenomén podobající se neuronu, včetně jeho axonu, včetně jeho dendritu a podobně. Propojování informací je klíčové. My se hrdíme tím, že náš mozek má 8 propojení, ale ta blbá vrána, která je venku na tom stromě, má v tom svém mozku 24 propojení neuronů. Takže důležitá je velikost mozku nebo propojení. Ale když se dívám na zprávy mediální a podobně, tak si říkám, kurňa, tam budou tak 2 propojení. Ano nebo ne. A z toho hlediska pak si kladu otázku, k čemu vlastně jsou knížky, které píšu. Já se omlouvám, ale ta knížka je skutečně 34., takže tam vzhůru mi rozhodně spočetlí množství papíru, které se minulo na ty mé knížky. Ale nějak mi to pořád nedá. I když mi sousedé říkají, prosím tě, proč si neuděláš volno, máš nádhernou zahradu, tam můžeš odpočívat, je to přímo skvělé. Proč píšeš, provokuješ, přednášíš? A já na to dím jedinou větu. Protože to považuji za nutné, protože to považuji za zajímavé a protože až nebudu přednášet, tak už tady asi nebudu. A z toho hlediska, prosím vás, berte to tak, neteř začíná, je to její první knížka. U mě je to 34. knížka. Tohoto roku jsem byl velice línej, takže mi vyjde pouze 5 knih, 5 monografií. Ale byly léta, kdy jsem měl i 7 monografií. A pak jsem se dozvěděl, že to je dočista pominutí smyslu, tak jsem to omezil, ale skutečně cítím potřebu těm lidem dát informace. A závěrečné poselství, nemusíte souhlasit. Nemusíte věřit, ale udělejte jediné. Přemýšlejte. Já vím, že neurologové vám řeknou, spalujete glukózu, bolí vás hlava, tak si vemte jednu Milku nebo něco jiného, nebo Orion, doplňte cukr a myslete dál. No a jelikož se mění i doba, tak například vaše technické upozornění, již se nemůže používat slovo řiď, znáte ten výraz? Ale používá se nový terminus technicus, spodní komunikační otvor. Plní více účelů. No a z tohoto hlediska, prosím vás, skutečně přemýšlejte. A jestli to u vás vzbudí potřebu přemýšlet, a pak tahle ta 3/4 hodina splnila svůj účel. Když vás to nasralo, taky to splnil svůj účel. A naštěstí vidím, že nikdo nespal, nerušil chrápáním sousedy, takže v tomhletom ohledu přednáška byla snad zajímavá. Děkuji za pozornost. Děkujeme Peterovi za krásnou přednášku, jasnou, stručnou a detaily jsou ještě rozpracovány v této a dalších knihách, které jsou na řadě. Už jsem některé kapitoly z těch dalších taky měl možnost vidět. Takže po tomto úvodu přicházíme k tomu nejzávažnějšímu bodu dnešního odpoledne, to je křest dvou knížek, 3, 2, 1 a knížka je na světě. Zatleskejte autorovi. Tak. A teď máme druhou knížku a máme autorku. Já jsem velice rád, že Zuzana tady už měla přednášky v této budově, měli pozitivní ohlas, takže neteř. Petra pokračuje v jeho šlépějích, takže zase 3, 2, 1, druhá knížka je na světě. Děkuji oběma autorům, děkuji panu Burešovi
A teď nastává chvíle, si myslím, Petře, máš připraveno něco, co píše, protože počkej, asi tady budou zájemci o nějaký podpis, to se u křtu dělá, že jo? Péro nemám, ale někdo mi ho půjčí. Volné dotazy, jo? Takže máme druhý mikrofon, poprosím pana kolegu Berana, abych přenášel mikrofony. Jdeme na to. Pane profesor, Elon Musk koupil Twitter, aby zabránil cenzuře, což se zdá být pozitivním. Mě by ale zajímal váš názor na tohohle člověka. Poprvé uvědomil si pravděpodobně, že ty elity to, co chtějí udělat se světem, není celkem košer. Původní projekt Multiverza, který byl zaměřen na to, a taktéž problém a projekt Neuralink byl zaměřen na to, abyste měli pouze správné myšlenky. Dostal na to poměrně velké peníze a po 3 letech výzkumu dospělých závěrů, že není možné splnit zadání projektu, protože nevíme, jak funguje myšlení. Z toho titulu se pak objevily všechny ty žádosti trestní stíhání za 274 miliard, které prý zpronevěřil a podobně. Ve skutečnosti je to však jeden z lidí, kteří si uvědomují, kam směřuje dnešní svět, kam to žene Harari, Schwab a další. A z toho hlediska to chápu jako pozitivní moment člověka, který si uvědomil, co je. A právě proto si myslím, že ještě sehraje v budoucnosti velmi zajímavou roli v různých směrech, nejenom v těch válečných konfliktech. A konec konců, berte to tak, když máte za sebou majetek v miliardách dolarů, můžete si lecos dovolit. Ale na druhé straně mnoho lidí, kteří mají miliardy, si myslí, že jsou to miliardy reálné. Ve skutečnosti, když vezmete například BlackRock, spravuje aktiva v sumě 27 bilionů. Ale když se podíváte na zajímavou poslední zprávu Forbesu z před 2 měsíců, američtí miliardáři v roku 2022 ztratili 20 bilionů dolarů majetku. Jak to mohli ztratit? Protože se změnilo ocenění firem, které se zabývaly umělou inteligencí, počítači a podobně. Druhá věc, která tady je, mluví se o tom, že americká ekonomika je skvělá, Standard & Poor's roste. Ale z těch 500 firem registrovaných v Standard & Poor's roste pouze 6 firem zabývajících se umělou inteligencí a informačními technologiemi, ostatní jdou dolů. Čili prohlubuje se rozdíl mezi tím, co je informační sektor a co je ostatní svět. A předpokládám, že Musk si to uvědomil a kromě jiného pro jeho moudrost svědčí jedno. Víte, že se propadl prodej elektromobilů v Německu, jako náhle skončily dotace o 74%. Víte o tom, že vlastně celý boom elektromobilů byl založen na dotacích. Když dotace přestaly, všechno upadá. Druhá věc.
Většina evropských automobilových firm investovala 71 miliard euro do autonomních vozidel. Měly být spuštěny vzhledem na německou legislativu od roku 2025. Všechno se odkládá. Naštěstí všiml jsem si, že i Praha je celkem slušně rozkopaná a s tímhletím fenoménem si žádná umělá inteligence neumí poradit. No a z toho titulu se všechny automobilky obávají, jestli těch 71 miliard nebylo vyhozených do luftu, anebo druhá věc, jestli těch 71 miliard možná bude investice, ale za 10 let. Vy totiž musíte vědět jeden zásadní plán. Evropská unie přišla s koncepcí elektromobility v rámci zeleného strategie, ale elektromobilita měla být první krok. Druhý krok? Většina automobilů měla být nahrazena automobily s tím, že celkem na obsluhu Evropské unie by stačily 3 miliony vozů. Současný automobilový průmysl produkuje 20 milionů vozů. 17 milionů se prodá v EU, 3 miliony se vyvezou. Kdyby na obsluhu stačily 3 miliony autonomních vozidel, budete mít obrovský problém s automobilovým průmyslem. Automobilový průmysl zaměstnává 14 milionů lidí přímo a 11 milionů v subkontraktorských systémech. Nebudu mluvit o tom, pro koho dělá většina českých subkontraktorských firm. A tohleto všechno by vyvolalo obrovský dominový efekt. Jiná ukázka dominového efektu. Francouzi dodávají elektrickou energii Němcům, protože ti zastavili jaderné reaktory, mají obrovský deficit dodávky elektrické energie, kupují energii od Francouzů. Ale Francouzi vyrábí v jaderkách, mají 58 reaktorů, ale inovační dluh je tam 35 miliard. Kromě toho Electricité de France má dluh 65 miliard. V tomhletom ohledu, když dodával Niger uran za hubičku, to bylo skvělé. Dnes ale nové vedení tvrdí Nigeru, že se bude prodávat uran 200krát dráž. Ale co se stane s výrobou elektrické energie? Jak bude drahá v těch jaderných reaktorech Francie? A pak máte taky další zajímavou technickou otázku. Westinghouse uzavřel se slovenskou vládou smlouvu o tom, že budou zkoušebně provozovat malé jaderné reaktory. První malý reaktor by měl být postaven v Jaslavských Bohnicích, druhý v Mochovcích. Má to být zmenšená varianta veliké jaderné elektrárny. Ale jak se pak vyrovnáte s tím, že Rusové odzkoušeli Burevestník? Burevestník je mezikontinentální raketa na jaderný pohon, a základním energetickým zdrojem jaderného pohonu je fúzní reaktor. Technici vědí, co znamená fúzní reaktor. Druhá věc, co znamená Alabuga? Alabuga je družicová zbraň, která z výšky stacionární obrežné dráhy může spálit nebo zapálit elektronická zařízení jakéhokoliv druhu. Znova, opět, drobná zpráva, která proběhla v květnu. Rusům se podařilo zprovoznit fúzní reaktor o malé velikosti. A vy si pak položíte otázku, kolik patentů leží v trezorech. Vy si nepamatujete, jak se zkoušelo před 12 lety auto na vodu? Na jeden litr vody ujelo 330 kilometrů, pouze vodní pár. Taky se zkoušelo auto na vzduch. Proč nevidíte kolem sebe auta na vodu? Proč nevidíte auta na vzduch? Protože někdo v bilionových investicích do výroby vozů, distribučních sítí, opravárenských systémů, produkce ropy, ropných produktů a všeho ostatního by přišel o peníze a jeho technologické zařízení by měly cenu šrotu? Takže já si stále kladu otázku, co všechno je schováno v trezorech. A teď si představte armádní výzkum. A ten armádní výzkum například v Japonsku dosáhl zajímavého úspěchu. Vyvinuli speciální protein, když vám ho vstříknu do žil, 8 hodin vidíte v absolutní tmě. Nepotřebujete noční vidění. Jaké síly jsou skryty ve vašem organismu? No a tohle to všechno mě vede k tomu. Musk zřejmě ví o mnoha vynálezech. Některé věci pouští ven, některé věci nepouští, protože pak by ho elity velice rychle eliminovaly. Nebo si opravdu myslíte, že ta věc s tím kelnerem, který se 3 hodiny pro havárii vrtulníku procházel kolem havarovaného vrtulníku a když tam přišli záchranáři, byl náhodou mrtev? A ty další miliardáři, kteří náhle zemřeli, naběhl v kuchyni na nůž, pošmykl se v koupelně a zlomil si vaz. A všechno jsou to hluboké náhody. Vy si totiž musíte položit jednu základní otázku. Jak vypadá vertikální struktura dnešní společnosti? První rovina. Svět kolem vás, jak tu sedíme. Druhá rovina, speciální služby.
NSA, CIA, KGB, Mossad, všechno ostatní mají obrovské zdroje, nemají žádnou odpovědnost. Ty výpovědi před Kongresovým výborem pro kontrolu tajných služeb, to je taková krásná formalita. Ale můžou dělat i projekty, jako je projekt Gladius. Co vám říká projekt Gladius? Projekt Gladius byl spuštěn v roce 54, sloužil na eliminování kohokoliv, koho vybrané elity považovali za nebezpečného pro NATO a pro západní kulturu a je doloženo 186 mrtvých lidí. Prý skončil v roce 88. Prý. No, 20. století. No a pak tady máte další vrstvu a to je organizovaný zločin. Vy si neuvědomujete, že roční obrat organizovaného zločinu podle klíčových světových orgánů je kolem 15 bilionů dolarů. 15 bilionů dolarů. V roce 1993 se světový organizovaný zločin dohodl na globalizaci. Rozdělili sféry vplyvu, druhy podnikání a podobně. Takže čínské triady jsou ilegální migranti. Mafie, které jsou v Afganistanu, výroba heroinu. Kolumbijský kartel, výroba jiných druhů narkotik. Mafie ruská, vraždy na objednávku. 25 tisíc. Cena, abych vás nechal zlikvidovat speciálním vrahem. A máte to speciálně uspůsobeno. Pak máte další vrstvu, kterou tak krásně popsal David Rothkopf ve své monografii Superclass. Sloužil jim 30 let. Napsal tu knížku, ale tu knížku dneska nenajdete, protože ji museli stáhnout i z knižnic. 7 tisíc lidí. Vojensko-průmyslový komplex, mediální sféra, bankový systém, klíčoví političtí činitelé. A pak máte 1000 lidí. A u těch 1000 lidí platí to, co se pravilo po německy. Einführende Hand. A vy můžete hádat, kdo je těch 1000 lidí. Protože jedna vláda, vůči které se nemůžete postavit, je neznámá vláda. Když vidíte vašeho ministerského předsedu, máte stělesnění nepřítele. Když vám někdo řekne, no víte, on to někdo je, není to ani Bilderberg, nejsou to ani ilumináti, to je takový paraván pro ty obyčejný lidi a pro ty novináře. Kdo tam tedy je? Kdo je tím řídícím fenoménem? No a pak si položíte poslední klíčovou otázku. Jestliže před 42 tisíci lety přírodní podmínky vedly k tomu, že na planetě zůstalo prý 1240 příslušníků rodu Homo sapiens, který jediní přežili, nepřežili neandertálci, nepřežili denisované, nepřežili jiné ostatné druhy hominidů, proč přežili? Zacituji výzkum Oxfordu. Protože v krizové situaci se dokázali domluvit, spolupracovat a krizovou situaci přežít. No a dneska to není 1241 lidí, ale prosím vás, když řeknete 8 miliard, nejnovější zpráva OSN spochybňuje 8 miliard. My se nemůžeme a neumíme dopočítat, kolik lidí je na planetě. Oni nám nějaký zemřeli na nadměrnou úmrtnost, pak nám nějaký zmizeli v podivných covidových nuancích, pak se nám ztratili ve válečných konfliktech, pak nevíme ani, kolik mrtvých vyvolal ukrajinský konflikt. Takže ono je to mezi 7 a 8 miliardami. Jo, a pozitivní novinka pro vás. Velký Klaus Schwab již nemluví o jedné zlaté miliardě, ale o dvou zlatých miliardách. Už je to pozitivní posun. Z tohoto hlediska můžete být úplně klidní. Určitě tam budeme mezi těmi 2 miliardami. No a když budete myslet, tak budete nesmírně vzácní a pak se stane to, že všichni ostatní můžou chcípnout, ale vy ne. Vás si budou opečovávat. Takže prosím vás, myslet. Končím tím, že vy si položíte otázku, jestliže tohle to znám a já znám válečné technologie, byl jsem poradcem prezidentů, různých klíčových orgánů a tak dále na planetě Země, jak můžu žít při tom, co vím? Odpověď je velice prostá. Všichni, i ti nejzavilejší nepřítelé, chtějí vědět, jak to bude v budoucnu. A já jim tu odpověď dám. To je váš bezpečnostní protokol. Ale kdybych vám vykládal, co vás čeká, asi by se vám to nelíbilo. A nechci zkazit ten pozitivní dojem z knížky. A tím končím. Další dotaz. Super. Jenom Petr, tady čeká na dotaz. Ano. Hodně lidí, jo? Hodně lidí, takže budeme... Takže se... kratší dotazy. Dreimal koncentrýr. Dotazy budou být i delší, ale odpovědi, kdyby byly kratší. Jo, dobře. Nejsou to 3 hodiny jako u nás. Jo.
No, tak když nám plánujete teda tu dlouhověkost, aby jsme mohli studovat to poznání, jak to jde v ruku z ruce s takovýma ňamkama, jako je Apple Gel a podobný dobroty vylepšující mRNA? Podívejte, jeden z poznatků, který je klíčový. Jelikož se přenáší spike proteiny mezi očkovanými a neočkovanými, nemůžete zabránit transmisi. Vaše ribozomy budou produkovat jisté druhy proteinu. Můžete dosáhnout jedno, snížit hladinu spike proteinu pod 20%. 20% je kritická hranice. Jestliže pomocí různých přípravků nebo léku snížíte hladinu pod 20%, neohrozí vás důsledky spike proteinu. A na to máte například ten japonský žloutek, který z normálního vejce, a nebo ten Revit, který snižuje riziko trombóz a snižuje riziko tvorby spike proteinu a podobně. Ale pamatujte, že pro vás všechny jsou klíčové dvě věci. Jednu můžete změnit, jednu ne. Klíčovým problémem vašeho organismu je latentní zápal. Ten můžete ovlivnit, řekněme, serapeptázou, D-čkem, profivitem nebo čímkoliv. Ale pak je tady druhý faktor, který je nesmírně nebezpečný. Latentní stres. A jestliže budete podléhat latentnímu stresu, váš imunitní systém se vytočí, pak přestane fungovat a pak budete mít veliký problém. Ale ten stres můžete odstranit. Já jsem si taky myslel před léty, že musím všechno stihnout, musím všechno udělat. Umíte si představit, že já jsem souběžně přednášel tady v Praze, přednášel na Ekonomické univerzitě, vedl výzkumný ústav na Ekonomické univerzitě, vedl oddělení kvalifikace na Ekonomickém institutu, byl poradcem slovenského prezidenta, byl poradcem francouzského prezidenta, mezi tím jsem pendoval mezi různými institucemi a všechno jsem to stíhal. Výsledkem byl skvělý. Rakovina. Všechno jsem zrušil a přijal jsem již 12 let tézy. Co mám stihnout, stihnu, co nemám stihnout, nestihnu. Ostatní neřeším. Už dělám pouze to, co mě baví. Jeden měsíc byla úlitba v prospěch Ekonomického institutu a ostatní jsem dělal věci, které mě baví. Umíte si představit, že já 2. prosince přednáším na Mezinárodním lékařském kongresu informační architekturu lidského organismu, včetně celostní medicíny. Já tam budu přednášet. Jak já můžu přednášet? Je to v Bratislavě. 2. prosince. Jediný problém mám, abych přesvědčil německé a rakouské kolegy, že nejsem lékař. Jediný problém. Ale mě zaujal lidský organismus z jednoho prostého důvodu. Jste nesmírně dokonalí. Váš organismus je fantastický výtvor, ale my ho tak idiotsky humplujeme, až to není pěkné. Další otázka. Všechno? Dobře, další otázka. Já se chci zeptat, vy jste mluvil o těch třech táborech míru, kde v každém je 10% myslících a 90% nemyslících. Gates plánuje svými vakcínami zlikvidovat 90% populace. A když diskutuju s lidmi okolo sebe, tak 90% z nich si myslí, že to, co vy říkáte, jsou nesmysly, lži a prostě, že to k ničemu není. Souvisí nějak tyhle ty tři čísla, těch 90%, má to nějakou korelaci vzájemnou? Ano, je to velmi prosté. Víte, jak funguje oxid grafenu ve vašem neurálním systému? Víte, že molekula oxidu grafenu obsahuje buď jistý druh proteinu, nebo může obsahovat nervový jed, nebo cokoliv. Aby se to dostalo do vaší buňky, musí se otevřít takzvané kalciové kanálky. Ty kalciové kanálky se otevřou na základě elektromagnetických pulzů. A vy ty pulzy dostáváte pomocí 5G a pak 6G. Ale já můžu vyvolat ve vašem mozgu nadšení, strach, hrůzu, cokoliv. Ale nemůžu změnit vaše myšlení. A jestliže tvrdí, že vykládám hlouposti, ať se zamyslí nad tím, co slyší, a vy, prosím vás, přijměte jednoduchou prostou tézi. Již nepřesvědčují ty, kteří se nechtějí dát přemýšlet. Pomáhám a dávám informace pouze těm, kteří to chtějí udělat.
A nechejte je, možná právě tím splní Gatesovu představu o depopulaci planety Země. A pak to bude to stádo lumíků, který spokojeně na pokyn na pochody do oceánu a spokojeně se utopí. Nechte je. Já se vám dovolím položit otázku. Všichni mluví o udržitelnosti dnešního světa. Co chcete udržet? Ten dnešní svět? S jeho absurditami? S tím, co vidíte na netu? S tím, jak teď jsme měli umělecký zážitek v Bratislavě, kdy jeden nahej muž byl tažen dvěma ženami na provaze po skle a tím vznikalo nové umění. A vy ho nechápete, to nové umění? Nebo jiný fór? 6 nahejch chlapů leží na sobě. Páni, dámy, můžu závidět. Nové umění. A nepřipomíná vám dnešní stav rok 450 našeho letopočtu před pádem západořímské říše? A vy si neuvědomujete, že byzantická říše padla ne proto, že je porazili Turci u Manzikertu, ale protože většina lidí ztratila vůli žít, neviděli smysl v životě. No a kanadská vláda má vyjde v ústřetí, protože když jste ztratili zájem o život, zabezpečí vám za státní peníze eutanazii. Tím vyřešíte penzijní problém. Jak prohlásila jedna kanadská poslankyně, no problém s penzemi není žádnej. Všichni lidé nad 70 let podstoupí dobrovolnou eutanazii a problém je vyřešen. Ona asi zapomněla, že ona taky jednou bude mít 70 let. Ale u nás to vyřešili na akademii prostě. Lidé nad 70 let musí být z akademie propuštěni. A bylo to vyřízeno. Ne, to je skutečně věc, kdy ti, kteří zůstanou zakopáni ve svých myších dírách, nechejte je tam. Potvrdí Calhounův experiment. A ti ostatní přežijí. Ti ostatní jsou myslící a vědící podstatu věcí. A ty ostatní nechejte, tak nepřesvědčujte, nemá to smysl. No ale sprchovaný budou i ty vaše lesy, které teda taky nebudou zdraví. Naštěstí příroda je dost silný pán, aby představy pana Billa Gatese redukovala. A já se vás zeptám na takovou drobnost. To, co je kolem vás, je vlastně co? Odborně se to nazývá terraformace přírodního prostředí. Proč se to děje? Proč máte výbuchy sopek, zemětřesení? Proč se vyklenuje dno kaldery ve Flegrejských polích? Proč dochází k aktivaci Yellowstoneu? A proč vidíte obrovské množství aktivace sopek od Bezimenského na Kamčatce až po jihoamerické Popocatépetl? Co se to kruci děje? Ne, odpověď je prostší. Většina procesů probíhá v cyklech. Někdy se stane, že vrcholy všech cyklů proběhnou najednou. Naposledy to bylo před 14 000 lety, při konci poslední doby ledové. A další paradox. Vy všichni víte, že bylo 18 ledových dob. 18 milionů roků, 4 glaciely, 4 interglaciely, 61 přechodných období, neustále cyklování, žádnej CO2, nic. Tak proč si to neuvědomíme? Proč si neuvědomíme, že kolísání hladiny oceánu je 120 až 140 metrů? Je to opět hloupost podle těch idiotů, kteří vám to říkají? Tak se podívejte na sedimenty. Vy si myslíte, že lidé vymysleli cloudová úložiště dat? A co znamenají letokruhy ve stromech? Není to cloudové úložiště dat o podmínkách klimatických všech ostatních? A co takhle sedimenty v říčních tocích? Sedimenty na dně jezera oceánu? Nic vám to neříká? Není jsou to gigantické úložiště dat? A jak byste se vyrovnali ze skutečnosti, že v horním toku Mississippi před 1000 lety existovala civilizace, která byla bílá, vyspělá a dokonce našli její hlavní město. Přece žádný běloch nikdy před Kolumbem v Americe nebyl. A nebo si opravdu myslíte, že Erik Rudovlasý, který tam byl v roce 982 z Greenlandu, připlával k Newfoundlandu a se tam pouze zastavil, odplul? A proč tam máte objevy vikingských měst a vesnic? Proč tam nacházíte stely s runovými nápisy? A proč tam nacházíte další věci? Ale proč všichni se ve škole učí, že Ameriku objevil Kolumbus? A jak byste vysvětlili nález čínské císařské džunky v ústí Rio de la Plata ve věku 1000 let? A co byste řekli na nálezy sarkofágu, pokrytých egyptskými hieroglyfy, nedaleko Sydney, včetně jeskyní, které popisují příběh indického prince z staré civilizace, který se dostal do Austrálie, zemřel na ušknutí hadem.
Ale přeci všichni víte, že kdy se objevila Austrálie. Takže vlastně co víme o tom světě kolem nás? To, co do nás hustí, nebo to, co je skutečným poznáním reality? Ale můžete jim odpovědět jedno. Nech si zkusí propojit jednotlivé informace do celku. Jestli to neumí, tak je to důkaz jejich hlouposti. Jestli to umí, tak už se nebudou moct vyhnout tomu, co se jim objeví. Víte, ono je to velice prosté. Všichni mluvíme o informační společnosti. Ale skutečně zkuste si představit to Göbekli Tepe. Tři obrovské kruhy koncentrovaných kamenných stél o váze 20 až 27 tun ve tvaru sekery, které postavili před 10 000 lety. Po 3 000 letech to zahrnuli kopci hlíny. Proč? Proč existují města v podzemí? Teď máte nejnovější objev v Číně, gigantické podzemí, město pro 20 000 lidí. Nemají ventilaci, čerpadly nebo podobně. Přirozenou ventilaci. Proč vybudovali to město? Proč teď najednou zjišťujete obrovské objevy podzemních tunelů pod jednotlivými kontinenty, přičemž máte dva typy tunelů. Jeden typ tunelů má vyfrézované stěny, jako kdybyste použili razičku, a druhý typ tunelů má hladké stěny, jako kdybyste jich vrtali laserem. Nevíme proč, kdy, kdo to postavil. A všichni víte, že civilizace začala před 5 000 lety v Sumeru a Akadu. Prosím vás, co víte o té historii? A to se můžete vrátit taky zpátky. Taková pikoška, všichni znáte Alžbětu Bátoričku, krvavou to babiznu, jenom jste zapomněli na jednu drobnost. Alžběta Bátorička byla největší pozemkovou vlastníci v Uhorsku více země než církev. To přece bylo nepřípustné. Ale teď se nebudu bavit o tom, že máte již potvrzené důkazy, že Hitler nezemřel v Berlíně v 45. Dostal se ponorkou do Jižní Ameriky, bydlel v oblasti Dignidad, zemřel v 61. Měl s Evou Braunovou dvě dcery, Braunová se v něm 58. rozvedla, s dcerami se odstěhovala do Německa a Hitler zemřel v 61. na srdeční infarkt, měl těžkou smrt. Ale všichni víte, že našli Rusové lebku Hitlera s průstřelem, až na to, že pak se zjistilo geneticky, že to je lebka mladé ženy, 30 leté, a ten průstřel tam je opravdu. A vy všichni víte, jak to bylo. A všichni víte, že Rudolf Hess letěl v 41. do Anglie, seskočil padákem, pak byl vězněm Norimberského procesu a pak to byl poslední vězeň Špandau do 86., kdy se rozhodli Špandau zrušit a on se náhodou oběsil v zahradním domečku tím, že postavil na stůl židli, vylezl na vrch, oběsil se na káblu od lampy. Jediná drobná poznámka, 2 roky předtím utrpěl infarkt a nemohl zdvihnout ruce výše než do úrovně ramen. A při autopsii jeho mrtvoly nenašli zranění, které Hess utrpěl v první světové válce. Opět je to konspirace? Jsou to nesmysly? A nebo se skutečně zamyslíte nad tím, jaký ten svět kolem vás? A ten svět je kompletně jiný. Ne ten, který si vy myslíte, že víte. A právě u těch nervových synapsí je jedna zvláštnost. Ty nervové synapse můžou vymazat vaše vzpomínky, a můžou vám inkorporovat jiné a vy si neuvědomíte tu změnu, ale budete hájit jako absolutní dogmatik tyhle ty vzpomínky. A teď, když se bavíte o covidu, tak se zeptejte anglického ministerstva zdravotnictví, proč je vyděšeno z pandemie Alzheimeru u dětí 12 až 15 let. Jo, opravdu hoax? Opravdu nesmysl? Umíte si představit dítě, které má 15 let a má Alzheimera rozvinutého? Protože ten spike protein umožňuje obrovskou produkci prionů. Priony způsobují amyloidní plak, amyloidní plak způsobuje Alzheimera. A proč funguje Alzheimer? A co vám řekne koncepce přirozeného šumu ve vašem mozku? Koncepce, která říká, že v každém mozku máte přirozený šum. Když je normální funkce nerválního systému, signály pronikají, je to v pořádku. Když se vytvoří amyloidní plak, ten oslabí intenzitu signálu, šum potlačí signál, signál se nedostane kam se má a máte Alzheimera, Parkinsona a ostatní nervální nemoce. A proč? Jestliže 30-letý výzkum na Stanfordské univerzitě ukázal, že pokles druhové různorodosti vašeho mikrobiomu vede ke ztrátě imunitního systému o 50%, co způsobuje obrovský nárůst civilizačních nemocí. A máte k tomu obrovské studie. No proč se nezabýváme tím, abychom obnovili mikrobiální skladbu vašeho vlastního trávicího systému?
jsme tak geniální, tak hloupí? A nebo se zeptáte Pfizeru, jakou měl ziskovou marži v roce 2022 po odečtení daní? Můžu vám to říct přesně. 104 miliard. Máte problém, abyste zaplatili jakékoliv vědce? A hlavní problém je dnes v tom, že věda již velké části nehledá pravdu a poznání. Hledá a stává se apologétem politických elit. A vězte, že vím, co říkám, protože jsem mluvil 50 let, jsem dělal ve vědě. A to, co je teď nazýváno vědou, je z velké části bohužel již politická záležitost. Takže pak máte zvláštní svět, ve kterém nechci vás uvádět do deprese, ale buďte klidní. Probouzí se lidé a právě proto jsou tihletí přívrženci tak zuřiví. A když si vezmete Bratislavu po volbách, tak kdybyste slyšeli výroky bratislavské kavárny, tak skutečně budete šokováni. Jak to, že vyhrál Směr? Jak to, že je tam Hlas a SNS? A jak to, že vytvořili vládu? No to bude přímo národní světová katastrofa. Proč se bojí, když jsou přesvědčeni o své pravdě? Další otázka. Děržava Čechoslovakia. Jo, znám ten pojem. Já znám taky množství kolegů, kteří říkali, že rozdělení byla chyba, protože kdybychom by nás bylo 15 milionů, naše váha je jiná. Je taky pravda, že máte i Slováky, kteří jsou rádi z rozdělení, já mezi ně nepatřím. Konec konců já jsem Brňák, že ano. Z toho hlediska je to velice zřejmé, ale řeknu vám to takhle. Klíčovou věcí je, abyste zbavili národ historie a zbavili ho jeho státnosti. Jestliže ho zbavíte historie, podívejte se, co se učí naše děti ve školách na historii. Ale když se chcete bavit o tom národním státě, pak vězte, že ta snaha vytvořit ne národní stát, ale průměrného, statisticky průměrného Evropana, který bude poslušný a tak dále, tak to je cíl Bruselu. A asi víte, že příští rok při bruselských volbách Europarlament si schválil zásadu, podle které půlku poslanců nominuje Evropská unie a pouze půlku druhou budete volit vy sami. Proč se nad tím nezamýšlíte? Proč se nezamýšlíte nad legislativou, která je přijímána v Evropské unii? A proč se nezamýšlíte taky nad tím, že jeden z geniálních legislativních návrhů v Evropském parlamentu zní, toaletní papír budete používat z obou stran, bez smíchu a bez vtipu. Je to ekologické. Toaletního papíru je příliš. Když ho použijete z obou stranek, je to skvělé. No, je to dobré, protože v létě můžu použít lopouch. Ale co použiju v zimě? Jediné zelené jsou větvičky se stromu a zkuste si s prominutím zadek utřít takovou větvičkou z borovice nebo jedličky. To by byl hodně velký problém. A skutečně ten Evropský parlament je šílený v tomto směru. A jistě znáte energetickou směrnici o budovách, kdy po roce 2030 každá budova musí mít certifikát maximálně D, nikdo neví, jaké Dčko bude tehdy. Když to nebudete mít, musíte ho prasně rekonstruovat, abyste měli nulovou uhlíkovou stopu, a když to neumíte, musíte se vystěhovat, protože vaše budova bude neprodejná. Naštěstí zdravý rozum v Německu skončil s tím, že pan Scholz, kancléř, prohlásil, no tohle to nebudeme v Německu dělat, možná nejspíš v roce 2035, možná 2040. No Německo je velké, Čechy jsou malé. Kdybychom byli spolu, tak je nás 15 milionů. Ale takhle na Češích si smlsnou a Slováky s tím si utřou zadek. Namísto toho toaletního papíru. Jo, to je pravda. Je to tak. Je to tak, přesně. Občan bude otrokem, protože abyste byl otrokem, dostanete nepodmíněný příjem, budete ale přesně tolerovat to, co vám předpíše Evropská unie, budete jíst brouky, budete pít vytváženou umělou vodu, budete jíst umělé maso a kdybyste náhodou dostali turborakovinu, je to čistou náhodou. Protože víte, jak se vyrábí umělé maso. Zrušíte bod apoptózy. Proto je třeba jít mimo ně, mimo politiky. Právě proto třeba udělat jedinou věc. Můžou udělat jenom to, co jim dovolíme.
kdyby nebylo těch lidí, o kterých mluvíte vy, a kdyby se všichni postavili, tak se stane to, co se stalo včera. Na tom náměstí před prezidentským palácem bylo 10 000 lidí. Všichni řvali, odstup, vypadni, odejdi. A najednou paní Čaputová zítra jmenuje novou vládu. Představte si ten kvalitativní posun. A místo Huliaka dostanou Tarabu, který je 10x horší než Huliak. A bude to v pohodě. A on se podívá na ty mimovládky a zatne jim tipec. No, a bude to vyřízeno. No, a v tomhletom ohledu skutečně je dlužno se postavit. Já se přiznám, že ty bouře, které proběhly na Slovensku, byly velice intenzivní. Teď ty bouře jsou proti migrantům a podobně. Ale zatím se přiznám, promiňte za ten výraz, neviděl jsem analogické bouře tady. Bohužel. Vážený pane profesore, chtěl bych znát váš názor, jestli digitalizace západních společností a použití umělé inteligence nepovede ke vzniku Big Brothera na steroidech, protože vlastně to, že dojde k jakémusi získání těch big data, tím se ty umělé inteligence vlastně krmí. A já mám obavu, že bude možná individualizované řízení každého člena společnosti. Nakonec to vidíme na těch digitálních platformách, jakým způsobem ovlivňují individualizovaně lidi, kteří na těch platformách působí a jsou připojeni. Přesně s tím souhlasím, ta umělá inteligence potřebuje množství dat. Proto máte již zákony, podle kterých například kterákoliv banka si může vyžadat data o vás, od všech orgánů státních a tak dále, a opačně státní orgány si můžou vyžadat data o vás od zdravotní pojišťovny, sociální pojišťovny, daňového úřadu a tak dále. A musíme vědět jednu věc, skutečně ta umělá inteligence může tímhletím způsobem ovlivňovat, ale já vám dám ještě jeden návod. Před rokem a půl se najednou na Slovensku profláklo, že se má realizovat projekt MOVIR. Projekt MOVIR byl projekt, kdy se měly umístit senzory v Lešti, to je vojenský prostor, a tam se měly sledovat reakce lidí na krizové situace. Nemáte vodu, nemáte energii, nemáte potraviny a podobně. A pak ten projekt se oficiálně zviditelnil, pak začala bouře nespokojenosti, pak o to odstoupila Univerzita v Košicích, pak o to odstoupilo Ministerstvo obrany. No ale uvědomte si jednu věc, jestliže budou mít umělá inteligence všechny databáze o vás jako jednotlivcích, může modelovat reakce veřejnosti i jednotlivců na krizové situace. V tomhletom případě může předcházet těm krizovým situacím tím, že eliminuje nepodřízené prvky. A teď se objevily opět ty zprávy o tom, a můžete si dokonce přečíst a podívat, na těch 200 táborů FEMA ve Spojených státech, víte, že FEMA je komise pro zvláštní případy, a v tomhletom případě můžete tam umístit až 20 milionů nevhodných občanů. Asi víte, že minulý rok proběhla ponuka, kdy Ministerstvo spravedlnosti Spojených států dalo ponuku, aby se občané zúčastnili kurzu špehování svých sousedů a ohlašování těch sousedů, s tím, že za ten kurz jste dostali $200 a trval internetově 2 týdny. Skvělé, ne? Nevíte, kdo vás špehuje, jestli umělá inteligence, nebo váš soused, nebude někdo jiný. A skutečně ty informace, které jsou o nás, jsou nesmírně klíčové a právě proto potřebují digitální identitu a právě proto potřebují propojení všech státních a veřejných databází. Bohužel máte úplně pravdu, ono to už běží, ten projekt. A vrcholem toho projektu bude digitální identita, digitální COVID pas a digitální průkaz ve vazbě na finanční sektor. Pak už se z toho systému nebude dát utíkat. Ale bohužel musím vám říct jednu věc. Varování. Máme tady mladé kolegy. Průzkum ve Velké Británii i v Německu ukázal zajímavou zvláštnost. 76% mladých jim nevadí ztráta soukromí. Jestliže jim nevadí ztráta soukromí, nemůžete se divit, že sledování každé společnosti nenarazí na masový odpor. Na jedné straně máte snižování věku k volbám na 16 let. Pak prohlášení jedné nejmenované poslankyně u vás,
Lidem nad 65 let by měly být za to právo hlasování. Jsou prý již dementní. A tím dosáhnete zajímavého posunu. Posunu v tom, že mladá generace je indoktrinována. A teď se vás zeptám. Když mladá generace narazí na zásadní problém, co se stane? Nezřítí se psychicky? Nebo se chopí šance, začne hledat řešení, hledá možnosti, jak přežít tu krizovou situaci a jak se z toho dostat ven? Zkuste promluvit s učiteli na středních a vysokých školách. A najednou zjistíte, že ti mladí skutečně mají všechno. Mají pocit, že všechno ví, díky netu, Google a tak dále. Ale stačí jeden náraz na problém a sesypou se. Naše generace tohle neznala, protože naše generace přešla vítězným únorem, přešla 68. rokem, přešla normalizací, přešla 89. rokem. A my jsme nebezpeční. My si totiž pamatujeme na bývalý režim. A ne všechno bylo špatné. To říkám jasně. A z toho titulu pak vzniká otázka, jaká má být budoucnost? Čínská, se sociálním kreditem, miliony kamer, digitálním sledováním, totální kontrolou populace a všeho ostatního? Ruská, založená prý na duchovních hodnotách? Západní, založená na totálním konzumu bez jakékoliv limitu? Nebo jiná, arabská, založená na šarii, takže když náhodou vaše dcera bude nedostatečně oblečena v hidžábu, tak ji mravnostní policie sežere, až skončí na jízdce v nemocnici? A teď si představte souboj těch pěti civilizačních modelů. Každý má jiné zásady. A to znamená, že nenáhodou vznikly ty modely, a nenáhodou ta diverzita i lidské společnosti je nutná. Ale který model zvítězí, to vám neumím říct. Ale který model zmizí, to vám říct umím. A rozhodně to bude anglosaský model. Bohužel. Nebo bohu dík. Dobrý den. Chtěl bych se zeptat, skloňuje se stále vodík jako palivo budoucnosti? Já když vezmu uhlí, dám ho do elektrárny, tak dostanu 35% energie toho uhlí v podobě elektřiny. Pokud bych vzal elektřinu, elektrolýzu udělal a získal vodík z elektřiny, proběhne to s určitou účinností. Pokud ten vodík pak dám do spalovacího motoru, přemění tu energii vodíku na pohyb s určitou účinností. Jakou účinnost bude mít pohon na vodík, který jsem vyrobil z uhlí z elektřiny? Proti spalovacím motorům, o těch víme, že je to 35% asi tak. Jak je to s vodíkem? S vodíkem je to velice zajímavé, protože původní německá představa byla ekonomika založena na vodíku. Vodík se měl vyrábět v Donbasu, mělo se využít 12 tepelných elektráren na Ukrajině, mala se udělat vodíková dálnice, která by putovala z Donbasu až do Německa a zabezpečovala by energetické potřeby Německa. Představte si ty drzé Rusy, oni obsadili Donbas. Těch 12 elektráren nemá pro koho vyrábět. Přišlo se s tezí, že by přeci jenom mohli z té ukrajinské vody elektrolyzou vyrábět vodík, který by pak putoval do Německa. Ale tady má neteř, měla zajímavý materiál Francouzů, který vymysleli druh křemíku, do kterého se vodík absorbuje, je tam 20x vyšší absorpční schopnost, můžete to přepravit bez rizika výbuchu, pak zpětním procesem vodík získáte z téhleté substance a můžete to použít jako lokální palivo. Ale skutečně musím otevřeně říct, že všechny úvahy o vodíku byly založeny na vodíku z Ukrajiny. I ten Sulíkův nápad té vodíkové dálnice z Ukrajiny přes Slovensko a Čechy až do Německa bylo založeno na elektrolýze a elektrolytické výrobě vodíku. Že by to bylo neekologické a na Ukrajině, to by přece Němce nemuselo vůbec vzrušovat. Oni by byli zelení. A vy byste byli taky zelení z těch nákladů na ty energie. Takže všichni by byli superzelení. A ostatně superzelení budeme příští rok při nových cenách energií. Takže to bude ten zelený úděl. Ale ten vodík může být palivem, skvělým palivem, ale musí být na to infrastruktura, musí být na to skutečně efektivní získávání vodíku a zatím bohužel kromě několika zajímavých projektů v malém rozměru zatím žádný vysokoefektivní vodíkový systém není. Takže možná za 10 let,
Možná. Jestli budeme za 10 let ještě tady. Poslední dotaz je tady a říkají, že v 6 už musíme končit. Vypadnout, mluvám jo, jasně. Se. Vypadnout ne, to bychom si nedovolili. Kdybychom vypadli z toho třetího patra, možná bychom dokázali něco. Tak já se omlouvám, není to dotaz, ale chtěl jsem reagovat na ten toaletní papír. Já jsem trošku přeběhl Evropskou unii, protože ten toaletní papír používám dvakrát. Nejdříve se do něj vysmrkám a pak je použiju na velkou toaletu. Zatím jsem se spletl jenom dvakrát. Poslední poznámka, abych vás pobavil na závěr. Co vám říká Institut mimořádné události? Schválen OSN před 3 měsíci. Ne, vidíte. No, Institut mimořádné události znamená, jestliže v národním státě, například ve Spojených státech, dojde aktivaci neomadridského zlomu, vzniká z toho důvod, aby americká vláda odepsala všechny své dluhy. Pozor, aby odepsala všechny své dluhy, přičemž není specifikováno, co může být mimořádnou událostí. Je to velice zajímavý nápad. A když vezmete poslední otázka, abychom se rozloučili v čase nutném, jaká je skutečná zadluženost Spojených států? 33 bilionů, jak je oficiální údaj, ale jak se vyrovnáte s tím, že americké domácnosti mají 881 miliard vkladů a 22 bilionů dluhů? Jak se vyrovnáte s tím, že americké podniky a banky mají 51 bilionů dluhů? A jestliže to dáte dohromady, tak máte více jak 100 bilionů dluhů, přičem celková zadluženost na planetě k roku 2022 je 323 bilionů dolarů. Třetinu představují Spojené státy. Ostatně můžu vás potěšit. Spojené státy budou pravděpodobně 31. prosince prohlášeny za technický default, lebo nezaplatí svou tohtoroční dluhovou službu v rozměru 884 miliard, které měly být klity emitováním státních cenných papírů v sumě 800 miliard, ale které bohužel paní Jelinová nikomu neprodala, protože nikdo nekoupil. Všichni americké státní cenné papíry prodávají, zbavují se jich. A tohle to je svět a pana prezidenta Bidena. Ostatně taky má své roky, ale nějak nebadám, že bych zapomínal, že bych se musel obracet k tomu, co je napsáno a podobně. Takže i ten věk je, prosím vás, závěrečná poznámka, věk je pro vás pouze číslo, nic jiného. Může mít 100 let a budete myslet jak Einstein, můžete mít 30 let a můžete být vedchej staroch nad hrobem. Vemte to jako číslo. A když si vemete, že já mám 76 let a mohl bych spokojně být na mé japonské zahradě a smát se z blbosti celého světa, nedá mi to. A trošičku mi to ještě pálí. Zatím. Prosím vás, na závěr, držte se mého primárního hesla. Držte se za rytě s tvrdým i s měkkým. Díky za pozornost.